bohužel mi to nevyšlo. Jana Lisická, Silver Lucky, připraví se Aneta Novotná ze Šebora. A zase klidně od toho třetího barelu můžete ty jezdce trošku vyhacovat, aby ten koník šel rychleji do toho cíle, protože tým to má radši než jezdec ten potles. Čas 18:17. Ty vole. Myslím si, že...